Je něco málo po půl třetí ráno a my vyjíždíme na cestu autem do Kalábrie. Máme to necelých 2000 kilometrů. No a vy vítejte u mého dalšího cestovatelského vlogu. Jsou skoro 3 hodiny odpoledne, my máme za sebou zatím 1053 kilometrů. No a protože naše první zastávka na cestě do Kalábrie na přespání je blízko Florencie, my jsme ani netušili, že tak brzo sem přijedeme, takže vyjíždíme z druhé mýtné brány, takže máme za sebou dvoje placení dálnice v Itálii. Ještě řeknu, že v Rakousku jsme si koupili dálniční známku, tu máme 10denní. No a jdeme do Florencie. Projdeme si aspoň trochu město. Než zítra pojedeme dál. Tak a máme štěstí, manžel našel místo na zaparkování na Piazza Michelangelo, poslední parkovací místo, co tu bylo. A dívejte, to je to ikonické místo, odkud máte naprosto nádherný a dokonalý výhled na celou Florencii. Florencie. Město kultury, módy, vůní, dobrého jídla, inspirace, radosti ze života. Já Florencii absolutně miluju. Jsem ráda, že se nám podařilo alespoň na pár hodin se sem dostat. No a tak se vám z toho pár radostí natočila a jedeme dál. Tak je druhý den ráno, my vyjíždíme z městečka Montevarchi, kde jsme byli dneska jen tak na přespání, mimochodem mají tady úžasný snídaně, jestli chcete, tak vám tady na to místečko dám odkaz. No a jedeme dál konečně do Kalábrie, dneska nás čeká necelých 900 kilometrů. Tak od Salerna do Reggio di Calabria, teda do regionu Kalábrie, se projedete bez poplatku, ale předtím budeme platit právě z Neapole do Salerna a tam je normálně se platí mýtné, ale platí se už dopředu tou vjezdovou bránou. A můžete platit hotově nebo kartou, a nebo často se taky stává, že takhle jako my přijedete k místu, kde se platí kartou a kartu vám to nevezme, takže stejně platíte hotově. Takže určitě to chce pár euro mít určitě na hotovosti u sebe, kdyby náhodou. Právě jsme sjeli z dálnice a po okreskách pojedeme k ubytování a máme to zhruba nějakých 41 kilometrů. Poslední kilometry k ubytování jsou trochu adrenalin, úzké uličky a do toho řidič, kteří jezdí, jak kdyby to tady prostě úzké nebylo. A manžel to zvládá, takže jedeme.
jedeme nejkritičtější část cesty, a to přesně k ubytování v Santa Dominika. Tak tady jsme si přesně na Google říkali, ježiš, tyjo, projedem to. Tyjo. Dobrý, tak tady jsme si říkali, jestli to projedem. Tak, jsme to projeli. A už budeme v cíli. 1939 kilometrů. Ze Zlína, kousíček od Tropej. Tak jsme tady. No a když tu sedím po dvou dnech cesty v Santa Dominika v Kalábrii, co bych o celé cestě řekla? Tak, my jsme si cestu rozdělili na dvě části. Prvních 1100 kilometrů jsme dojeli ze Zlína do Florencie, kde jsme si udělali přestávku, přespali jsme, stihli jsme si projít město. Druhá část už byla něco málo přes 800 kilometrů a to jsme jeli právě až do Kalábrie, do Santa Dominika, což je nějakých 4-5 kilometrů od ikonické Tropeji. Celou cestu řídil manžel, protože ho řízení baví. Já jsem taky řidič, ale já bych řídila jenom v těch nejnutnějších případech. Ale ta cesta byla pohodová. V podstatě jedete celou cestu po dálnici až poslední úsek, nějakých 35 kilometrů jsme jedli podél pobřeží, kde už ty silničky byly trošku užší. Takže 99% cesty pohodová cesta. No a italské dálnice vlastně od severu až po ten jih, po tu Kalábrii, to je jako pohodová cesta. Jestli tam bylo nějaké zúžení, tak to na nějakých desítkách kilometrů, kdy se to zužovalo do jednoho pruhu. Jsou tam krásné panoramatické výhledy, samozřejmě Toskánsko, krásná krajina, potom jedete Umbrií až na ten jih. Pořád je celou cestu na co koukat, takže se vůbec nenudíte, zastavíte si na odpočívadle, kde vlastně jsou ty autogrily, takže tam si dáte pohodovou sváču, dá se tam koupit něco k jídlu, anebo se tam prostě najíte. Perfektní, parádní. Italské dálnice, úplně v pohodě po celé té cestě, není tam nic rozkupaného, žádné díry. Jako čím na jich jedete, tím je ta doprava jak kdyby menší a menší. Takže na dva dny pohodovou cestou se dostanete až na jich, vůbec se toho nebojte. V každém případě, tohleto je první část z mého cestovatelského vlogu z cesty do Kalábrie, kterou jsme si rozdělili na dva dny. Cesta krásná, no a teď nás tady čeká Capo Vaticano, čeká nás tady Tropea, čeká i nás tady doufám krásné pláže, které jsme viděli z cesty autem, takže budu ráda, když se budete dívat na mé další cestovatelské vlogy. Pokud vás něco k tomuhle vlogu zajímá, napište mi otázky do komentářů, já vám na to moc ráda odpovím, ráda vám dám i na ta místa, která jsme navštívili, kudy jsme jeli na to ubytování. Třeba i odkaz, třeba vám to pomůže pro vaše cesty. Děkuju vám moc, že se na můj vlog díváte a budu se těšit, že se budete dívat i na další. Tak krásné dny. Ahoj!